je svatý Urban. Pod náma Miroslavské Knínice a v nich domek, který určitě musíte vidět. Tento zrekonstruovaný rodinný dům má velký potenciál. Garáž, vzadu malé překvapení, krbová kamna, posezení pod pergolou, malou zahrádku. Račte vstoupit. Pokud máte rádi poklidný venkov, posezení tady pod pergolou, u krbu nebo dokonce ve vlastním sklípku, tak se přijďte podívat.